Strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak se podíváme do úlohy A. Největší sudé dvojciferné číslo zaokrouhlete na tisíce, přičtěte k němu nejmenší liché trojciferné číslo a od výsledku odečtěte největší dvojciferné číslo. Tak to musím pěkně postupně. Tak jdeme na to. Největší sudé dvojciferné číslo. Sudé, to jsou desítky a jednotky, největší, takže to bude 90 a sudé 8. 98. Zaokrouhlete na tisíce, takže rovná se přibližně, jenže na tisíce to nás zajímají stovky. A tady žádné nejsou, to je 0. Takže zaokrouhleno na tisíce je to 0. Přičtěte k němu nejmenší liché trojciferné číslo. Takže přičtěte 0 plus nejmenší trojciferné číslo, tak to budou jednotky, desítky, stovky a nejmenší trojciferné, tak to musí být 100 a ještě k tomu liché číslo. To by mělo být 101. Takže 0 plus 101 rovná se 101 a od výsledku odečtěte největší dvojciferné číslo. Čili výsledek, tenhle součet, 101 odečtěte největší dvojciferné číslo. Takže zase 90, ale největší dvojciferné číslo je 99, takže 101 minus 99 rovná se 2. Tak já jsem se dostal takhle ke dvojice. Jsou tady ještě dvě takové úlohy, asi trošku jednodušší, tak si nějakou z nich vyberte, zkuste to. Na chviličku si přerušte video, vypočítejte, já vám za chvíli ukážu řešení. Tak co jste si vybrali? Bčko nebo Cčko? Podíváme se na to řešení nejdříve. Zaokrouhleno 101, 101 minus 99 rovná se 2. Tak, co jste to počítali vy? Součet čísel 3500 a 2021, takže to bylo 5521, zaokrouhlete na stovky, to bylo 5500 a poté jej zvětšete, čili přičtěte 900. 6400. Vyšlo vám to? Bezva. Kdo si vybral C? Rozdíl čísel 100 000 a 10 000, takže rozdíl to je odčítání, to je 90 000. Sečtěte, přičíst číslem 101, takže vyšlo 90 101. Tak, velice zajímavé úlohy a možná, že byste si mohli mezi sebou ve třídě nebo i doma poprosit maminku, tatínka, aby vám něco podobného ještě vymysleli.